Čau lidi, já jsem Kástor, tady mám u novýho videa a dneska tady máme opět další draftík, sypeme drafty v srpnu, protože to je jediný content, co asi může jako vycházet a doufám, že vás to i baví. Každopádně, pánové, je 24 hodin po tom, co vyšlo video, kde za mě hra vybrala draft a momentálně má 5000, za to ještě refreshnu, 5174 views. To je šílený, já vám za to moc děkuju, to je úžasný a pak vám od srdíčka strašně moc děkuju, protože to je pro mě naprosto úžasný číslo, jako za 24 hodin 5100 zadnutí, wow, díky moc, borci, díky moc. No a samozřejmě i tentokrát bude draft podle vás, podle toho, co jste vybírali a no spíš to se psali do komentářů. A my se mrkneme do komentářů, hnedka jak jsem to viděl, tak mi to trefilo a má to i nejvíc lajků. Udělej prosím draft a vždy ber nejmenší rating od Popo.cz, to se mi dost líbilo, takže Popo.cz, určitě dneska jdeme na to, jak už víte, je to draft, kde beru nejmenší rating. Ale ještě předtím, než tady to video začne, budu moc rád, když hodíš odběr a zvoneček na ten channel, protože víc jak 54% z vás tady nemá odběr, takže budu moc rád, pokud sem ten odběr hodíte a podpoříte mě tak. Dále budu moc rád za follow na mém Instagramu a follow na Twitchi, kde probíhají streamy, takže určitě někdy doražte, budu se na vás těšit a užívejte video. Určitě mi nadále pište do komentářů, jaký drafty byste chtěli dát, já jsem viděl, že tam je hodně zajímavých nápadů. Někteří jsou složitý, někteří jsou nereální, ale strašně se mi líbí, jakoby ty vaše nápady se mi fakt strašně líbí, takže určitě pokud máte někdo další nápady, tak to pište do komentářů, já budu hodně rád, hoďte like, tam mi to hodit odběr, doneček, mrkněte určitě dolů do popisku, kde máte odkaz na socials, jako Instagram, Twitch, Twitter a takhle. A pokud by někoho třeba zajímalo, na jaký monitoru hraju, tak to mám taky dolů v popisku. OK, je tam všechno důležité, takže se na to určitě mrkněte. A my jdeme na ten draft. 4-3-3 útočná, jsou tady takový docela divný a pak je tady 4-3-3 útočná, takže bereme 4-3-3 útočnou, OK? A já musím brát tady nejmenší rating, jo? OK, takže beru tady Romela Lukaka jako kapitána. Romelu Lukaku, doufám, že to nebude náš nejlepší hráč. A on tady docela dobrý, tady vezmu Carlose Velu. Co tady? To je ojar zábal, no ale pro to není špatný. Jako, ta špatný to je, ale pro to není nejhorší. Tering. To už se bude hůř linkovat, kámo. Až mi to hlas přeskočil. No a počkej, teďko já si můžu vybrat, teda doufám. Beru Gomez v tom případě. Papu Gomez. Já si opět můžu vybrat. A já si radši vezmu Wijnaldum a v PSG už. Aha, tak to jsem možná mohl kouknout dřív, že z PSG už. Tady... Počkej, to je druhá francouzská, to je škoda, to vezmu Volkra Peterse. 8-1 a Marcano, no nevypadá to na tuchem vůbec dobře, pánové. Godin nebo Alderweireld? Alderweireld. Prohodíme to a už mám trošičku chem. Tak kdyby ten Wijnaldum tady byl z toho z Liverpoolu, to by bylo. Eločko mi bude hrát, kdo? Didák Villa. A Golman. Ne, kámo, Golmana, ne. Yes, mi to hodilo takhle dobrý, můžu si vybrat jestli Hradecký nebo Leno. Já vezmu Lena. Yes, aspoň že takhle, že budu nějakého normálního Golmana. Babu. Babu. To vůbec není špatný, babu, jsem rád, to potom můžeme svičnout na stopera. Dyně, to je škoda, musel jsem tam skočit, už jsem mohl vzít někoho lepšího, škoda, ale jdeme dál, hele, pojď. Raja Nine Golanů. Tak, Liafico, tam jsem jí obránce. Romelu na 10, mámo. Je kvadrádo, že jo? Kámo, počkej. Raz, dva, tři, čtyři obránci zatím. To je další obránce samozřejmě. Tady, 75. Kámo, ten Maximin tam, jak by se mi takon hodil. Můžeš mít nižší rating. Zouma, no jasně. Tady jako mám
Já nemám dilema, to je úplně jedno koho. Mám asi nejvíc obránců, co jsem kdy v draftu měl, a golman. Forster. Ne, to je Foster, pardon. No ale počkej. Měl jsem byl novodáč, klasicky. Tak, Gomez. Cuadrado. Já jaksi nemám koho střídat dopředu, jestli jakoby to tak nějak jakoby mě chápete. Není třeba někdo dopředá chem? Tady, Papu Gomez, ne? Mapu bude na stopera. A rovno tam bude někdo i na druhého stopera. Tam asi bude Cancelo na druhého stopera. Na kraj Cuadrado a do hrotu tam nemám koho sabnout, tam nemám koho sabnout do útoku, no tak, okej. Okay. Tady vypadá ve prvním kole. Tady si projdu přes první kolo, tak nechápu. Toc Neymar, Moment Zidane, Brandt, Dumfries, To není vůbec špatný, hele. Vymyslel jsem to takhle. Ten Malo bude hrát pravýho obránce. No, tady to bude docela problém, ale uvidíme. Cuadrado, Raja, SDZka, no SDZka, Gomez, SOZko. Nad, jedeme bez instrukcí, bez taktik. Romelu, Lukaku na hrotu. Kolik má Romelu skillu? Prosím, že máš 4 Romelu. Na týpku nedělej skilly, prosím, já tady potřebuju. Aby jste se mnou jakoby soucítil. A Raja. Rajo, vyšli to. Carlos Vela. Hele. Romelu. Dobře, Ringu. Počkej, nechci zjistím. Romelu má trojkový skilly, fakt že jo. Ale ani to není Spielmacher. No a Drva je tady. Nemám šanci dohnat Embola. Prodáváme 1-0. Dobrý lobíček, já musím se to pojednat. Romelu. Papu. Romelu. Papu. Romelu. Nechal tam balón, bráško. Romelu! Vyzbírej se. No, to je pozdě. Papu Gomez, goals offside. Hele, Vela. Romelu. Romelu! To je gól! Romelu, jako já jsem si myslel, že to trefil vedle, ale ne. To je basic Romelu. Který srovnává. Hele. Hele. Lukaku. Dobře, Kanco ho předskočil. Hele, Papu. Hele, a to je Carlos Vela. To je penalta. Nice. Ale WTF. Já jsem to dal do rušku, no. To nebylo offside. To fakt nebylo offside. Carlos Vela. Romelu. Uf, já jsem si myslel, že to nestihne, ale Romelu Lukaku gól do prázdný. 2-1 vedeme. No, ale Lukaku, co si to už dovoluješ tady. To je neskutečný. Cuadrado. Papu Gomez, 3-1. Dobrý. První kolo možná zvládneme. A to je maximálka, si myslím. Pauza. Let's go. Jdeme do druhého kola. No. Mám tam Militao tam. Tady bude hodně záležet, jak ten týpek bude dobrý, no. Jestli bude dobrý nebo ne. Pokud jo, tak máme problém. Pokud ne, pak asi problém nebudeme logicky, no, ale kdo ví. A to je Romelu. Raja 9, ty vole. Raja 9 gola, jak blízko byl. Romelu. Romelu Lukaku 1-0. To je kanonýr, to je střelec, to je prostě extra třída. Romelu Lukaku, Cuadrado, Papu Gomez, Carlos Vela, 2-0. No, možná. Možná ve vzduchu je cítit trošku to třetí kolo. Ale jenom možná, ještě je moc brzo na to hodnotit.
Lukaku, tady to musíš proměnit, ale bráško. Tak to offside nebyl, Lukaku 3-0. Ježišmarja. To byl lobíček, to je gól. To si myslím, že ta trojka měla zblokovat, já nevím, kdo to byl. Ale jako týpek se zlepšil o 300%. Ach jo. Lukaku. Yes, 4-3. Ale kámo, to bude těžký. Teď se budeme rvat do poslední chvíle. Kámo, co já dělám, hoši? Padrádu, nebude tě dohánět pjanič, nebude. No ten Vela tam volnej. On volnej není. My? Oh, má on? To loupeš. Dobrý, jako už máme my. No, a Cancelo. Carlos Vela. Romelu Luka. Pískejte mi radši, ježiš, vlastně ve dvě minuty, jo. Radši zakopni to radši. Je konec, postupujeme do třetího kola, ale no ten minulý závod byl fakt, to bylo fakt peklo, pánu, a tady dobré. Tady končíme, no. Varan Fofana Show, Reece James, Carrasco, Usman Dembele, Mbappé a Talečko, to je výbor, to je dobrý, jako to je super tým na draft. Tady se bojím, že tady se fakt chytat nebudeme. Mbappé, a tal, no ty kraje budou hořet hrozně, Romelu asi neuteče ani Varanovi, ani Fofanovi. Jako otázka, jestli ještě bude umět nějaký kličky, nebo jestli to je nějaký casual hráč. Carlos Vela. No, jsem se to zamotal. Romelu, vyzbírej se fakt. Naše stepovry dělá. Neskutečnej skiller. Takže mám nějakého 5 skiller, abych mu ukázal. N'Golan. Počkej, já mám kvadráda, to je 5 skiller, ale tady nemá ještě úplně dobrý staty ofenzivní. A můžeme ukázat třeba tohle aspoň. Hele. Hele. Romelu Lukaku! 1-0. Dobře, Didak, Didač, nevím co to je. Quadrado. Carlos Vela. Lukaku, Carlos Vela. Quadrado. Romelu, Gomez, Lukaku, Romelu. No tak to je neskutečný, ale. Romelu, Lukaku píše příběh, kamo. Kamo. Já jsem chtěl nahrávat, pak jsem viděl, že ten Fofana se běží někam dopryč. Tak jsem chtěl vystřelit, to je škoda, to mohl být hat-trick hero. Hat-trick hero Romelu Lukaku mohl být. Já jsem nic nezmáčk. Kámo, to byl zase babu. Aspoň, že mu nedal redku. Aspoň, že mu nedal redku, ale já jsem fakt reálně nic nezmáčk. Co chcete ještě jednou? Jo, tak to tam... Kámo, scam. Já udělal ten půl krok. Papu! Papu Gomez! 3-1. Vamono. Nevím, jestli byl offside. Uuu! 4-1, Papu Gomez! Počkej, pause champ? Jo, tak to nezakopává. Ojar Zábal! 5-1, Rajan Aidgolan!
A my tady skandujeme, finále, finále. Kam jdeme do finále? Mbappé, Neymar, Prime R9, Bruno, Pogba, Varane. Já si blázny. Tam jako dělat, hoši. To je tým, to je tým, to je neskutečný. Romelu Lukaku! Our hero! On dělá i reverse elastika. 1-1 Kylian Mbappé. Quadrado! Vedeme 2-1. Kámo, kámo. Romelu! 3-1. Leno, bude se ho taky příběh? Kámo. My tam prodali obránci. Tak to bylo to nejhorší, ten týpek mohl udělat a dal z toho gól. Romelu. To je škoda, kámo, už jsem nemohl jít dál. Protože mě dohnal. Jdeme dál. Tlak. Já chci penaltu. On věděl, že půjdu na levou. A to je hrozný rok 4 na 2. Já si myslím, že Mbappé nebyl v offsideu, OK. Já si myslím, že jako jediný byl v offsideu, ale... Ale vedli jsme. Tady to asi bohužel více těžit nepůjde, no, protože... Takhle dobrý týpek s takovýmhle týmem. Ještě nám to bohužel... Úplně dvakrát nepomáhá. Papu tam stačila přesná... Papu! Papu Gomez! A tady to je prosím vás pěkně kickoff glitch, já nevím, že jsem na to vykašlal úplně zbytečně. Jako mohli jste vidět z tady akce, že není úplně špatný, ta první, ale ta druhý... Ta síla toho kickoff glitche tam. Já nevím, tam promáchnu, nebo co vůbec co tam udělal nějaký ten obránce. Ne, kámo. Co to udělal ten Cancelo? Papu Gomez! 5-5. Já nemůžu do prodloužení s tím týmem. Teď oni už teko nemůžou. Ojar Zábale, pojď. Pojď. Papu Gomez. Co jsi to proved, papu? Ne. Papu Gomez. Carlos Vela. Carlos Vela. Papu fraud podvodník Gomez. No tak tohle to nechápu. Jo, Radjo. Nemůžu úplně Erlen úplně sám. Ne. Babu. Kámo, babu, co jsi to předvedl? Romelu! Proč pravou? Já ti to ještě stavím na tu levačku, ty hňupe. Ne, konec, chlapi, my jsme prohráli 6-5 ve finále draftu s tímhle týmem, kde jsme asi měli vyhrát. To mrzí, to bolí, to je škoda. Takže pokud se vám video líbilo, určitě mi to dát like, odběr, pošlete to kamarádům, fakt jsem se snažil, byla to bitva až do posledních minut. Zase mi to zabralo hodinu a půl, je to natáčení. Doufám, že se vám líbí, tady to koukujte statistiky, 12 net, 11 zastřelil, 8, 11 na bránu pro něj. No 11, 8 na bránu pro něj, takhle. Fakt byl hodně dobrý týpek, fakt byl hodně dobrý.
Každopádně boys, díky moc, že jste koukli, jak už jsem říkal, like, odběr, budu se rád, jestli to pošlete svým kamarádům, kdo někdy budete sdílet. Děkuji moc za vaši podporu, napište mi do komentářů, jaký dražství byste chtěli dál, teď on to je trošičku Eminem, mrkněte na socials, Instagram, znáte to. Díky moc, někdo dražství na streama, čau.